Dobrý den, vítáme vás. Tady je to jak na hlavním nádraží, možná ten mikrofon by to chtělo nějak něco s tím udělat. Vítáme vás na druhém sezení Kultura v lidech, lidé v kultuře. Jako minule ani dnes nevíme úplně přesně, co se stane, ale víme, o čem chceme mluvit. Tentokrát je to autorské právo nebo autorský zákon. Vím, že voliči Pirátů nebo obecně jako lidé, kteří o tom slyšeli, si většinou pod tím představují otázky, které souvisí s moderní hudbou, s osou, s provozováním hudby, ale ve skutečnosti, co kulturní obor, to úplně jiný poměr a jiné strázně s autorským zákonem a právem, které ještě navíc existuje na úrovni národní a evropské. Takže já jsem hrozně ráda, že mohu tady s Ondřejem Chrástem a s panem Lacinou si povídat na tohle téma, které hlavně pokud jde o Piráty, je téma velice třeskavé. A prosím teda napřed Ondřeje, aby to celé nějak uvedl, panu Lacinu. Tak já bych si dovolil ještě nejdříve poděkovat Tereze, že se opět zmocnila. Zhostila moderování a chtěl bych přivítat i Ondru Vykoukala, který je právník a doslova ze specializací na autorské právo, který nám pomáhal se psaním programu, a Janu Reiterovou, která zde zastupuje uměleckou sféru, výkonné umělce, protože Jana Reiterová nám poslala hodně dotazů, ke kterým se dostaneme, a ten dnešní formát bude trošku jiný než minule. Dneska jsme tu především, aby jsme odpovídali otázky, které jsme nazbírali v průběhu let. K tomu autorskému právu, my jsme se s Honzou Lacinou jako autoři programu, respektive koordinátoři programu Autorů je mnohem více, velmi obávali tohoto tématu, ale nakonec jsme našli docela pozitivní a jednotnou linku, kterou bych nazval vlastně hrozně moc stručně. Nikoli revoluce, ale evoluce. My si myslíme, že autorské právo už dávno je v 21. století, máme 21. století, ale některé jeho aspekty prostě ještě zůstávají v tom století minulém. My si myslíme, že není potřeba žádné revoluce, ale pouze evoluce, která technologicky, prakticky přizpůsobí určité aspekty toho autorského práva současné době. My jsme tu evoluci můžeme sledovat každodenně v našich životech a někdy a z té evoluce se pomalu stává standard. Čili tohle jenom tak na úvod a jsme tu od toho, aby jsme odpovídali otázky, které nám umělecká autorská sféra klade, a myslím si, že jsme tu také od toho, abychom vyzdvihli práci autorů. Prostě pro nás středobod celého autorského zákona, i to má v tom svém názvu, je ten autor. Autor má být středobod, od kterého se celé autorské právo odvíjí, práva autora a jeho náležité odměny a podobně. Celé autorské právo je dle Listiny základních práv a svobod takzvané vyvažování zájmu veřejnosti a autorů. To je právě i v té listině. A my si myslíme, že autorské právo potřebuje trošku posunout nikoli v revolucí, ale evolucí. Dobrý večer. Já si vám v této souvislosti se dovolím trošku šířeji představit, protože já nejsem moc teoretik autorského práva, ale jsem jeho uživatel z různých stran. Já jsem dlouhá léta pracoval v České televizi jako producent, takže jsem musel mít autorská práva vždycky řádně jaksi upravená, respektive vykoupená pro tenhle ten případ, ale zároveň jsem sám figuroval jako režisér a scenárista velkých projektů a talk show Krásné ztráty a tak dále, čili znám to z téhleté strany. Potom samozřejmě jako velmi drobný hudební autor jsem zastupovaný osou, jsem zastupovaný Intergramem jako výkonný umělec, jsem zastupovaný dílí jako scenárista, ale všechno jsou to vlastně takové strašně, jak bych řekl, jako příjmy natolik nízké, že se necítím ve střetu zájmů. Zároveň musím říct, že jsem provozovatel dříve pěti, dneska už jenom jedné velké kavárny, takže jsem ten uživatel, který platí poplatky za používání reprodukované hudby, ale také jsem provozoval 7 let na Flóře rockový klub, takže si troufám tvrdit, že tenhle ten segment znám jako uživatel z různých stran.
a mám ho docela z toho žitého prostoru navnímán. Navážu na to, co říkal Ondřej Chrást. My jsme, když jsme mířili ke koalici s Piráty, tak existovala velká obava, že se zadrhneme na autorském zákoně nebo na autorském právu. A myslím si, že obě strany se na to tak jako psychicky připravili, že nakonec jsme tuto kapitolu zjednodušně řečeno zmákli docela dobře a řekl bych, že jsou s ní obě strany relativně dosti spokojený, ne úplně, protože tady jsme přicházeli z trošku odlišných jaksi pozic, ale nakonec to podle mě dopadlo docela dobře. Abych řekl něco k tomu základnímu východisku, já bych řekl, že autorská díla se díky moderním technologiím šíří čím dál tím častěji po více cestách a ti autoři z toho mají stále méně a méně peněz. To je jako moje východisko nebo východisko mě jako reprezentanta stanu, který jsem přicházel do tohohle toho prostoru. My jsme hledali nějakou cestu, aby se využili moderní technologie a našla se nějaká rovnováha mezi zájmy všech zastoupených skupin. To bych řekl jenom na úvod a posílám slovo zpátky Tereze Brdečkové. Děkuju. To je velice zajímavý. Právě ono hodně lidí v malých zemích, jako je tady, se ocitá v různých rolích vůči tomu autorskému právu, protože velmi často zároveň něco vytváříme, ale taky si to třeba vydáváme, nebo máme nějakou kaváru, nebo si to hrajeme, takže ty věci známe z několika stran. Pro mě tohle to bylo velmi zajímavé téma, protože moji přátelé v uměleckém oboru nechtějí volit Piráty, protože se jich strašně bojí, protože Piráti chtějí vlastně zrušit tedy autorské právo. Já jsem si to všechno přečetla, to mě teda jako bylo jasné, že tak tomu není. Ale měla jsem na začátku jinou otázku, kterou položím Ondřeji Vykoukalovi, protože já uzavírám teda jako různé smlouvy jako autorka. A znám taky tu letitou debatu, která probíhala mezi Evropou a Spojenými státy v oblasti audiovizuálních děl, kdy šlo o to, že vlastně pro Spojené státy autor, nositel autorských práv je producent u filmu. A ten autor, to je takový prostě jako instalatér, který nějak odvede svou práci a může jít. A celá ta americko-evropská dohoda jednu chvilku spadla právě na tom, že nebylo možné vyřešit tento problém. Čili Ondřej, kdo je vlastně pro vás vždy nebo za všech okolností autor? Ten, co to dílo vytvořil, nebo ten nositel autorských práv? Čí zájmy hájíte? Tak odpověď na tu otázku je pro nás velice, velice jednoduchá. Pro nás autorem je ten autor v tom pravém slova smyslu. To znamená ten tvůrce, který napíše scénář, napíše hudbu, nebo je za tou kamerou, nebo je tím režisérem. Ono, jenom velice stručně na okraj ten rozpor mezi Amerikou nebo Spojenými státy a Evropou je v tom, že tam to autorské právo se pojímá více jako ochrana investice. U nás na kontinentu to vnímáme, tím hlavním účelem je, nebo jedním z těch hlavních účelů je ochrana toho výsledku tvůrčí činnosti toho autora. A až jako sekundární prvek se bere i ta ochrana investice toho producenta. S tím souvisí to, že právě v Americe je možné se toho práva úplně vzdát a ten autor už vlastně tam vůbec nefiguruje, prostě podepíše, vzdávám se, všechno producenta, dělejte si s tím, co chcete. To u nás ani možné není a z toho plynou ty odlišné pozice. Každopádně my jsme na té evropské straně se vším všudy s ochranou autora jako osobností, která to tvoří. To se u nás nejenom děje, ale prostě taky třeba u filmu se bez toho nehnete, ale k tomu se ještě dostaneme. Já jsem nucena prodávat svoji licenci k užití, stejně jako moji kolegové. My jsme měli ohlášeného hosta, který možná přijde, možná nepřijde, režiséra Petra Zelenku, kterého asi všichni znáte. Já totiž úplně první podnět k téhleté debatě byla taková scéna, na kterou si možná všichni pamatujete z filmu, jak se to jmenuje, Ďábel... Rok ďábla, kde prostě lidi jedou výtahem a v tom výtahu stojí houslista, protože hraje na housle, protože je to levnější, než kdyby ten majitel toho hotelu tam pustil produkovanou hudbu. A zrovna Petr Zelenka, který možná přijde, možná nepřijde, je člověk, který stejně jako pan Lacina ještě víc to zná opravdu ze všech stran, jako scénárista, jako režisér, jako muzikant, jako producent. Prostě pokud jde o vyvažování, tak si myslím, že nikdo toho nemá na srdci více než on. Takže to ještě uvidíme. Prostě domluvíme se na tom, že autor je člověk, který dílo vytvořil, bez ohledu na to, co se s ním dále dělá, jak ho teda ponižují nebo povyšují, co s ním provozují, a že jaksi cílem,
cílem politickým Pirátu nebo Pirstan je chránit tohoto autora, pokud to bude možné. Chránit teda to dílo, protože je to kulturní statek a nikoliv jenom investice. Tím se dostávám k tomu, co vlastně dělalo od začátku Piráty Pirátama, to znamená prostě absolutní svoboda na internetu, jako cokoliv si můžu stáhnout, na cokoliv se můžu podívat, všechno je zadarmo, prostě hurá, já se vždycky docela mě připadala zajímavá taková, takový ten bonmot, nevím, už kdo to řekl, že voliči Pirátů jsou děti voličů ODS a že zatímco pro nás bylo důležitý zvonit klíčema na Václaváku, tak pro Piráty byl důležitý den, kdy byl neomezený internet levnější. Myslím si, že možná na tom trochu ještě něco je, ale zase se mi nezdá, že pánové byli tak mladí tady, že by si nepamatovali jiné časy. A tak se chci zeptat, jak vlastně jste se posunuli jako společenství Piráti nebo jako strana, pokud jde o vnímání té svobody na internetu od téhleté myšlenky, že všechno má být zadarmo k tomu, že přeci jenom tak úplně jednoduché to není. A jak se na to díváte dnes? Tak jestli můžu, všechno bude zadarmo, to je takové klišé, které nikdy nikde nezaznělo. Nic nemůže být zadarmo. Ostatně, když se třeba ve školních jídelnách říká obědy zdarma, tak oni nejsou zdarma, on to někdo vždycky platí. Jo. A to je třeba to východisko, ze kterého i nadále je třeba vycházet. Svoboda internetu je úplně něco, úplně jiný pojem, než že všechno je zadarmo. Svoboda internetu a na té neustále stojíme, jsme jediná strana, která vlastně to má dlouhodobě v programu, teď i s Piráty a Starosty, s koalicí, je pro nás naprostá alfa a omega prostě. Ale, jak se říká, svoboda jednoho končí tam, kde začíná svoboda druhého. A to je třeba taky si určitě uvědomit, protože nikdy jsme nijak neříkali, že by autorské dílo mělo být zadarmo pro všechny přístupné. My říkáme, že by autorská díla mohly být přístupná pro vzdělávací účely, podobně jako knihovny, podobně. Taky si dneska neřeknete, že když máte knihu v knihovně, takže ji někdo krade. To je prostě úplně běžný způsob studia lidí na vysoké škole, že určité vědění té společnosti je k dispozici pro ty vzdělávací účely pořád. A jak se z toho vyvinulo, že by to mělo být zdarma pro všechny, to už opravdu nevím, to se asi musíme zeptat marketérů jiných stran, který to o nás neustále tvrdí, ale v podstatě to z našeho pohledu není pravdou. My pouze říkáme, že internet je naše moře a že ho musíme využívat ve prospěch celé společnosti. Internet tady existuje jenom tak 30 let, ještě před 30 lety jsme ho neměli. I já ještě pamatuju dobu, ač tak nevypadá možná, teda že vypadá mladší, že pamatuju dobu, kdy ten internet prostě nebyl, nikdo jsme ho nepoužívali. Ale to, že se stal neodmyslitelnou součástí našich životů, to, že prostě na něm fungujeme dnes a denně, mění tu společnost, mění to nás, mění to naše návyky, mění to naši společnost. A tím se dostávám i k tomu autorskému právu, zatímco dříve vlastně, nejdřív třeba 70. léta hudba byla na LPčkách, ty v podstatě nešly kopírovat. Pak přišly kazety, ty zase šly kopírovat. Pak přišel internet a hudba se začala masivně kopírovat, dejme tomu nelegálně stahovat a tak dále. Ale my jsme teď v další fázi, po 20-30 letech existence internetu. Dneska už hudbu zase nikdo nekrade. Ten internet vlastně přiměl tu společnost nějakým způsobem změnit ty distribuční toky v té společnosti tak, že hudba je dneska, máme platformy Spotify, YouTube Music a další, že hudba je vlastně dneska opět kupovaná a procento z nelegálně stahované hudby je, dejme tomu, nemám přesná čísla, ale troufám si říct, že to bude pod 5%. Čili 95% hudby je legálně stahovaná a ten internet právě přiměl společnosti, nahrávací společnosti, všech, kdo se tou hudbou živí, distributory, změnit ten model té distribuce tak, aby, a to je vlastně to anglické slovo, ale už je i český ekvivalent, user friendly, aby byly prostě uživatelsky přívětivé. A jak jsme říkali na začátku, samotná listina
práv, základních práv a svobod říká, že jde o vyvažování zájmu veřejnosti i autorů. A ten uživatel je pro nás taky důležitý, stejně tak jako autor. Autorská práva jsou důležitá, ale i uživatelské pohodlí a i uživatelská přívětivost je prostě také důležitá. Jinými slovy, ten internet například v té hudbě změnil ten trh tak, že nakonec dospěl kdo do stádia, kdy si všichni kupují hudbu, kdy za ní platí a tak podobně. I tam směřují naše kroky i v jiných oblastech, audiovize a tak dále, kdy prostě by se ten trh měl nějakým způsobem přizpůsobit moderní době a netrvat na těch svých, na těch svých mechanismech, ze kterých jakoby byly v 90. 80. letech a tak podobně, ale k tomu, k té audiovizi a k dalším oblastem se určitě ještě dostaneme, tak dám slovo Honzovi. Jestli můžu navázat, já řeknu, jak to bylo. Jo. Já jsem už v roce 2017 byl jednak pražským lídrem starostů ve sněmovních volbách a zároveň jsem byl garantem velké části programů v oblasti kultury a cestovního ruchu. A já jsem v roce 17, zhruba v tuhletu dobu, asi těch 9-10 dní před volbami, svet na Pirátském moři, čili na internetu, konkrétně na Facebooku, těžkou bitvu s Piráty na téma duševního vlastnictví. A vím, že potom mi někdo v televizi, když jsme tam byli s tou slavnou sestavou, s Mílou Reznerem, říkal, že to pro vás byla nejtěžší bitva, kterou jste si vyhodnotili a která jako v rámci celé té předvolební kampaně. Já bych řekl, že se, a myslím, že se za to, Ondřej, nemusíte stydět, Piráti v tomhletom za 4 roky vyvinuli. My, když jsme se potkali poprvé, tak já jsem Ondřevi položil tuto otázku. Uznáváte duševní vlastnictví, to znamená, když někdo něco vyrobí, má za to dostat zaplaceno, nebo vymyslí, ne vyrobí, ale vytvoří, aby byl přesný. A Ondřej říkal ano. A já jsem říkal, no, tak v tom případě už se bavíme jenom o té cestě kudy a jak ty peníze tečou. Narazili jsme na velmi zajímavou věc, že tyhle ty uživatelské platformy, o kterých on říkal, jsou přívětivé jako klasický YouTube a Spotify, že na jednu stranu skutečně jaksi jsou placené, ale že samozřejmě otékají českým umělcům prostředky, respektive jejich honoráře do zahraničí, protože tam je ten základní přístup takzvaně ber nebo nech být, my ti tady to dílo zveřejníme, ale není za to prakticky nic nebo téměř nic. A zase ti beneficienti tohle to jsou ty největší hráči, ať už největší dodavatelé nebo nejvýznamnější obsahu nebo ty velké gramofonové firmy a společnosti. Na to Česká republika nestačí. Tady nedokážu si představit, jak OSA nebo Intergram vymáhá nějaká práva po mezinárodních platformách typu Spotify, ale máme tady Evropskou unii a to už je možná dostatečně velký hráč na to, aby dokázala hájit zájmy českých umělců. A my jsme, když jsme o tom mluvili, opravdu jsme k tomu věnovali několik měsíců, těmhle přípravám došli k tomu, že vlastně z toho českého kulturního segmentu otékají peníze do zahraničí a že jsou to ty peníze tvůrců a že to je jedno z velmi zajímavých témat, kterému bychom se rádi věnovali. Ty nástroje, to znamená elektronizace a digitalizace nám dneska umožňuje zachytit to užití velmi snadno. A je pravda, že se ty nástroje ale strašně rychle rozvíjejí a to právo zatím pokulhává a tenhle ten problém je podle mě jádro veškerého jaksi autorského práva, autorského zákona, který tady budeme řešit. Šíření se vznikají stále nové způsoby šíření a to právo je furt zatím. Jo, nestíhá mu. Takhle já bych definoval tu situaci za mě. Já jsem Terezu Brdečkovou na začátku té debaty upozorňoval na to, že nejvíc se pohybuju v muzice a to je jakoby nejvíc rozumím. Některé ty další segmenty jsou mi o něco vzdálenější. Tečka. Já právě jako bych chtěla upozornit na to, že prostě to, co říká pan Lacina, se týká hudby. A že se domníváme tady všichni, že otázky prostě kolem OSY a všech teda těchto hudebních agentur jsou natolik rozsáhlé a specifické a natolik vás zajímají vůbec ze všeho nejvíc, že by bylo lepší tomu věnovat samostatné sezení příště. To neznamená, že o tom nebudeme vůbec mluvit, ale pravdou jest, že co umělecký obor, to úplně jiné problémy s autorským právem. Takže já bych byla ráda v tuhle chvíli, abychom si všimli, abychom naslouchali a všimli si prostě všech těch problémů nebo možností, které v tom autorském právu existují. Například tady jde o to, že u té muziky ta vzniká většinou na jednom místě, že? Ale jakmile už máte třeba audiovizuální dílo, to bývá zpravidla dnes v Evropě koprodukční, to jsou obrovský problémy, protože máte země jako Francie, kde vy se ani nesmíte vzdát autorských práv a máte země jako Českou republiku, kde jste k tomu v podstatě nucen,
Takže prostě následná distribuce je úplně nekompatibilní. Můžu to ještě zareagovat, Terezo? Velmi stručně a potom dám prostor ostatním. My máme v Dejvicích slavnou lavičku Ferdinanda Vaňka, která vznikla na základě výtvarné soutěže. Bylo okolo toho docela život, takže možná to téma znáte. Přišla nabídka z Francie, z českého velvyslanectví, že by chtěli kopii. A já, protože jsem člověk z muziky a z audiovize a vím, že tam se používají dva pojmy, vytvoření a užití toho díla, tak jsem říkal, tak jedna věc je honorář za vytvoření a druhá za užití. A byl jsem velmi překvapen, že u sochařů je to tak, že vlastně už všechno ostatní jde za tím sochařem. On vyhraje soutěž, ten producent, v tomhle případě městská část Praha 6, zaplatí celou tu soutěž, vznik sochy a tak dále, zatím je tečka a všechna autorská práva dál už má ten sochař, není-li to ošetřeno v té smlouvě jinak. Jo? To mě, já jenom říkám, že jsem z toho byl překvapený, jak silně tady je v tomhle případě ten autor chráněn. Já jsem to asi rozbila, to já často dělám. Teď vlastně my se tady dohadujeme o tom, že to nemá být zadarmo, má se to platit ale málo a má z toho nějakým způsobem profitovat ten autor. Já vidím takový problém v tom, že dovolte mi vrátit se do dávné komunistické minulosti, kdy prostě tady existoval třeba Litfond, který vybíral od všech lidí, kteří něco napsali, nebo díly a 2%. No a konec konců patřila tam i ta osa a prostě byly to 2% od Karla Gotta, byly to 2% od harmonikáře někde a ve výsledku to byl ranec peněz, který se dal nějakým způsobem jako přerozdělovat. Ta agentura samozřejmě zanikla za pravicových vlád, asi je to i dobře, protože dneska právě o těch osách a tak se bavíme jako o penězích, které s tím hospodaří dost černým způsobem, ale je za těch okolností velice těžko ta autorská práva honit u těch velkých firem. Já se vás chci teďka zeptat, když vy se chcete soustředit na vůbec výběr prostě peněz u těchto velkých organizací. Jak stanovíte rozdíl mezi velkým korporátem a nějakým malým producentem hudby nebo čehokoliv jiného? No tak myslím, že už to tady zmiňoval Ondřej, že ten rozdíl u nás je v nějaké té nadnárodnosti, můžeme říct, kdy určitě tím vlastně obyčejným selským rozumem vidíme rozdíl mezi lokálním českým producentem a jeho nějakou silou a vidíme rozdíl mezi, ať už je to Disney Channel nebo Netflix v oblasti audiovize, nebo je to Spotify, Deezer, Tidal v oblasti toho hudebního umění. Takže ten rozdíl my vnímáme vlastně v té síle na trhu, která tou hranicí je právě ta nadnárodnost pro nás, na kterou se jako my díváme. Jo? Protože si myslíme, že právě, jak už bylo několikrát zmíněno, platformy Spotify a podobně napomohly legálnímu šíření hudby. Autoři jsou na tom, nebo autoři i umělci výkonní jsou na tom líp než předtím, protože předtím neměli nic, teď mají aspoň něco, ale to něco je pořád jako směšně malé. Takže jsme jako... To řešení jde dopředu, ale myslíme, že jako z mého pohledu nejsme ani ještě v půli cesty. Já si myslím, že nejsme zdaleka ještě v půli, protože jak říkáte, ty způsoby toho šíření budou vždycky rychlejší, než je ten autorský zákon. Já jsem se v 90. letech něco naseděla na schůzích, kde se toto řešilo a mluvilo se tam vždycky ještě o dalších nosičích, protože již tehdy bylo jasné, a to jsme teda měli VHSky kazety, že u té audiovize ještě asi něco přijde, ale to, co teda se děje, skutečně si nikdo teda představit vlastně nedokázal. Já bych se chtěla ještě tady vrátit k tomu, čeho se pan Lacina dotknul, a to je ta licence k užití. To je strašně důležitá věc. To jsou totiž ta autorská práva, ta licence k užití. Když vy jako umělec jakéhokoliv oboru nebo třeba i novinář něco vytvoříte, tak vlastně dostanete zaplaceno jakože za tu práci, to je jedna část, a potom ta věc ovšem podle zákona vám tam má nějakým způsobem a vám zůstává.
těch 70 let. Ten problém, který skutečně jako reálný a nikdo za to nemůže, je v tom, že řada těch oborů má takovou povahu, konkrétně třeba ta audiovize, že dnes ani není možné ve většině případů ta práva tomu autorovi ponechat, protože ten, kdo to produkuje, by se vůbec nehnul. Nemohl by prostě obchodovat s tím filmem nebo s tím pořadem nebo s čímkoliv, protože on ani neví, kde ta věc skončí a proto nemůže pro toho autora vybírat autorská práva, proto jsou na to v některých cizích zemích určité agentury. Problém je následující, a teď vám popíšu prostě třeba svoji vlastní situaci. Já jsem nucena, již třeba 10 let nepracuju pro rozhlas z jediného důvodu, že ten rozhlas se rozhodl, že mi dá 400 korun za to, že něco napíšu a odvysílám. Ale tomu nestačí. Ten rozhlas pode mě chce podepsat smlouvu, že za těch 400 korun mu dávám právo na tu věc navždy, na věky věků, na těch 70 let. Když tuto smlouvu takto změnili, tak jsem říkala, že to budu dělat zadarmo a český rozhlas řekl, ne, to nejde, musíme mít tu smlouvu, vy to nemůžete dělat ani zadarmo. Já jsem říkala, podívejte se, mně ani nejde o ty peníze, ale prostě my nevíme nikdo, co se stane, vy ten content, ten archiv jednou můžete prodat nebo někdo ho uloupí a vlastně ty věci, které tam všichni tedy jako vkládáme, se potom stanou něčím majetkem, takže to není možný. Takže jsem to dala prostě jako, dala jsem to svému zastoupení a jim, a že prostě tam mají těch právníků hodně a jsou hodně dobrý, se podařilo po 2 letech, že mi to opravili na tom jednom pořadu za 400 korun, ale již ne na těch dalších. A přes jako veškeré urgence, přes všechny organizace se mě nepodařilo domoci se zpět svých práv jako licence užití. Že já zásprám, je to vůbec možný jako právně? Protože v téhle situaci, jako já jsem skutečně desítky, stovky novinářů. Můžeme ještě před tou odpovědí do toho udělat takový jako vstup. Promiňte, zeptala Ondřej jako právník, aby odpověděl, hned vám udělím slovo. Jsem to chtěl doplnit ještě o takovou konkrétní věc, pohodě. Možné to je. Chápu jako vlastně obě strany. Ono to není jako jednoduché, já jsem jako pracoval jako advokát i s filmovými producenty, s hudebními producenty, i s těmi umělci, kteří řeší tyto problémy. Producenty audiovize se nehne dál, pro ně by to bylo představovalo obrovskou komplikaci v následné distribuci. Ale tohle je veřejnoprávní instituce. No jasně, ale z pohledu vlastně té distribuce díla na trhu, tak ta veřejnoprávní instituce má stejné postavení jako ten soukromý producent. Ona jako taky řeší, aby mohla dál jako to dílo nějakým způsobem užívat. Existují na to nějaké nástroje typu už podle současného znění a přichází nám to i z Unie, kde tímto směrem ochrana autora se rozšiřuje, což vítáme. Jsou to různá práva na spravedlivou odměnu, práva na dodatečnou odměnu, práva odstoupit od té licenční smlouvy, pokud je udělena tato výhradní neomezená licence například, ale ten nositel, ten nabyvatel licenci nevyužívá, tak autor může odstoupit. Otázka samozřejmě je, jako na jedné straně, co máme teda napsaného v tom občanském zákoníku, v tomto případě, protože ta licence je řešena tam, a co se v praxi děje. No, jsou to vlastně těžko to z našeho pohledu řešit nějakým jako legislativním dalším jako návrhem, protože tam se může psát jako ledasco, ale pokud ti autoři nebudou pak vlastně na tom trvat, tak to v tom zákoně bude jako k ničemu. No, takže je to poměrně jako složitá problematika. Autoři na tom jako trvají, ale nikdo je jako neposlouchá, rozumíte? Já jsem zrovna tohle to jenom ze sportu, protože jsem nečekala, že to vyhraju. Tak jsem to zkusila opravdu přes všechny možné organizace. Bylo to naprosto jako neprůstřelné a přitom ten rozhlas nikdy takhle nefungoval. O tom šlo. Promiňte, pan Lacina, něco k tomu chtěl říct. Já většinou zapomenu, co chci říct, když mě někdo nepustí ke slovu. A napsal jste si to? Teď jsem to právě zapomněl. Ne, já jsem chtěl říct to, že tohle to vnesli konkrétně v případě audiovize do hry komerční televize, konkrétně televize Nová Prima. A ještě dlouho to držela média veřejné služby, Česká televize, Český rozhlas. Já jsem první 2 roky nebo 3, když jsme produkovali Krásné ztráty, měl autorský smlouvy nastavené velmi dobře. A pak se prohnalo tou Českou televizí vedení, teď nevím, jestli z Primy nebo z Novy, a Blesku rychle nastavilo ty smlouvní podmínky, takže prostě poškrtali všechny příjmy za užití toho díla po druhé repríze nebo po první repríze. Takže jsem to zažíval
přímém přenosu a je to skutečně dopad působení komerčních televizí. Je pravda, že v tu dobu oni vydělávali obrovské peníze a ještě tlačili prostě ten rozdíl mezi těmi příjmy a náklady co nejvíc, na co největší zisk, a Česká televize se tomu časem přizpůsobila, nevím jestli ve všech případech. Možná, že když jste autor, který je neobejditelný, tak s ním můžete vést tuhletu debatu, a když jste jeden z 10 autorů, kteří můžou to dílo pro ně vytvořit, tak samozřejmě dají prostor tomu, který se vzdá těch poplatků za užití. Prostě my jsme teď v situaci, že ten autor vždycky a všude tahá za kratší konec tady, jo. Tak odtud chcete začít? Výborně, no jak jsem říkal, je to, ten problém si jako uvědomujeme a je to, nejlze z mého pohledu se těžko řeší, jako že tam připíšeme další právo do toho občanského zákoníku, autor nesmí udělit výhradní licenci a tak dále. Nesmí být nucen smluvně. Jasně, nesmí být nucen, ale tak on tu smlouvu jako nikdo mu nedá pistoli v hlavě, že jo, aby uzavřel. No samozřejmě, že dá. Prostě buď to podepiš, nebo tu smlouvu nedostaneš. To se nedá ošetřit. No, velice těžko, tak pořád máme nějakou smluvní svobodu. To se nikam nedostaneme potom. A vlastně nikdo jako není nucen k tomu uzavírat jakoukoliv smlouvu. Výjimku toho máme třeba jako u spotřebitelů, kteří jsou nějakým způsobem jako chráněni. Nicméně nedomnívá se, že by jako podobná věc šla uplatit u těch autorů nebo umělců, ať už myslím to jako obecně. Zkrátka třeba v případě té České televize, tak ta má hold tu výhodu oproti umělcům, že má obrovský vlastně tu sílu tržní a obrovské množství zrovna v té audiovizu, té produkce je vytvářeno z peněz České televize. Vlastně i velká spousta českých celovečerních filmů jsou koprodukovány Českou televizí a je to velice důležitý prostě hráč, protože tam jsou peníze. Takže ta situace není snadná, rozumím jako výhradám těch autorů, ale nedokážu teď říct, co konkrétního pro to my můžeme jako udělat. Pardon, ono je to ještě prostě jinak. Ono je to tak, že pokud se jedná o dokumentární pořady, tak ten výkup je opravdu nucený v té televizi. Jenom dořeknu, pokud se jedná o záležitosti hrané, tam vám ta licence zůstává. To se podařilo nastavit ve spolupráci s Arasem a s Díly. Takže takto. Pardon, Jana chce něco říct? Dobrý večer, já tady zastupu různé výkonné umělce. Jenom jsem od nich získala informace. Sama jsem trochu výkonný umělec a chtěla jsem se tady v tom případě zeptat, protože taky třeba mám kolegy, kteří skládají hudbu a stává se jim samozřejmě, že jdou do rozhlasu, jsou strašně šťastní, že jim konečně natočí někdo jejich vlastní skladbu, protože málo kdy se vám podaří sehnat tolik peněz, abyste si mohl produkovat ty věci sám, jste rád, že to je natočený a vlastně jste rád, že ta věc vznikla. Nicméně rozhlas si, tak jak říkala tady Tereza, bere veškerou, všechno je jeho v tu chvíli. Tak asi by bylo dobrý, myslím si, vymyslet, nebo třeba se někde inspirovat, jak takovou věc, a to se týká jak duševního vlastnictví lidí, kteří píšou literaturu a tak dále, nebo píšou hudbu a bude to určitě i v jiných profesích, aby měli šanci se rozhodnout. Možný, že ani sami nevědí, že se můžou rozhodnout ve chvíli, kdy vás to živí, dostanete za to nějaké peníze, neživíte se úplně snadno, protože být autorem není snadné a ty příjmy nejsou asi tak, jak by si to člověk vždycky představoval. Tak jestli by byla třeba nějaká šance, nějaký podpory, nebo nevím, jestli je to úplně věc toho autorského zákona, jestli se to do ní dá implementovat, nebo jestli se dá ta věc ošetřit i nějak jinak. Tak jestli by se o tom nedalo přemýšlet. Já jsem jenom chtěla připomenout, my jsme tady vlastně proto, aby jsme o sobě, o tom, co děláme, získali co nejvíce informací. Že jo? Nejsme tady proto, aby jsme se servali, nebo aby jsme tady prostě spěli nějaký trojhlas, ale skutečně hned samozřejmě jsme tady proto, abychom se navzájem informovali o tom, co je a co není možné. Jenom jsem ještě chtěla říct, ano, já vím. Pane Lacino. Děkuju.
Já jsem chtěl říct jeden konkrétní příklad a potom odpověď na tu otázku, kterou vám Tereza Bedlečková dávala. Já jsem scenáristou 13. komnaty Kamily Moučkové, kterou Česká televize vysílala na svém prvním programu 20krát. Je to můj nejreprízovanější dokument. A taky jsem tenkrát podepsal tu smlouvu tomu externímu producentovi, který vykoupil všechna práva za jeden honorář. Ale nicméně přesto přeze všechno dostávám z dílie z nenahraných nosičů, to znamená, že já to tam mám ohlášeno a oni mi stejně každý rok z toho posílají nějaké další peníze. To jsou přesně ty nenahrané nosiče a takové ty dříve X fondy. To říkám jenom jako zajímavost, ale mám odpověď na otázku Terezy Brdečkové. Teď my přece hovoříme o tom, že chceme nastavit trvalé udržitelné financování České televize a Českého rozhlasu. To znamená nějakou valorizaci toho platku televizního a rozhlasového, anebo možná nějaký jiný způsob. A to je přece dobrá vyjednávací pozice k tomu, aby jsme tlačili Český rozhlas a Českou televizi, aby se chovali lépe ke svým autorům, když už budou mít nastaveno trvalé udržitelné financování. Nevím, jestli to víte, ale Česká televize naposledy valorizovala někdy cca v roce 2006, teď to říkám trošku od boku, mezi tím ty peníze mnohokrát ztratily na hodnotě, ale ona stále za ty samé peníze vytváří veškerou svou produkci, Český rozhlas totéž, ty peníze ztrácejí na hodnotě a parlament má Českou televizi i Český rozhlas v hrsti, protože dokud nenavýší ten poplatek, tak je vlastně jako drží takzvaně, prostě má jaksi na krátkém obojku. To je přece skvělá vyjednávací pozice, proto dostat tu televizi k jednacímu stolu, říct dobře, vraťme se k zažité praxi autorských honorářů a poplatků za užití před rok 2002. Děkuju. Jenom teda v této souvislosti upozorňuji, že už tady slyšíme, že tyhle ty problémy s licencí k užití jsou v oboru hudby, jsou v oboru audiovize, jsou vlastně v jakémkoliv oboru, který se reprodukuje. Jako u těch novin se z toho stal skutečně obrovský problém. Jo? Jako jakýkoliv článek, který já napíšu, já nevím, do Lidových novin, tak tam mě přinutili prostě podepsat před odjezdem na festival, odkud jsem referovala o filmech, přinutili mě podepsat smlouvu, že nesmí ten článek, že s ním nesmím žádným způsobem nakládat, což je naprosto absurdní, ani jsem to neměla v úmyslu, ale prostě oni tímhle způsobem vykupují ten content a mohou s ním následně teda obchodovat, přilepit na něj reklamy, prostě dělat s ním cokoliv. A podle mého názoru je tohleto absolutně prostě špinavé protiprávní prostředí. Já vám to ti řeknu z jednoho důvodu. Víte co? Lidi podepíšou cokoliv, protože vědí, že těch podpisů je tolik a těch prostě záležitostí je tolik, že nikdo se nikdy nezeptá, nikdo to nebude respektovat a všichni tyto smlouvy neustále vědomě porušujeme. A jako právník určitě souhlasíte s tím, že to je velice nebezpečný precedens. Určitě je, ale vlastně je tady tak trošku, ne že bych jako chtěl teďka vystupovat proti autorům, ale je to jako druhá, to bych neměl, nicméně je potřeba vnímat, tady se jako musím říct, že jako je potřeba vnímat jakoby ten problém prostě s obou stran, jo, že já nevidím vůbec žádný důvod, proč má vnímat pohled Českého rozhlasu, jako promiňte, to mě teda hlava nebere, jo, že mi dá 400 za práci, kterou dělám 4 dny a prostě nechá si to na věky věků, proč já jim mám rozumět, nevidím důvod. Jasně, tak jako otázka výše té odměny, to je jako jedna věc, otázka toho, jak jestli lze nějakým způsobem jakoby zakazovat, regulovat a podobně to, že lze poskytovat jako tu výhradní neomezenou licenci na věky věku, je otázka druhá. To, že jako ty odměny jsou nízké, o tom už jsme se tady bavili, no to není potřeba jako nad čím se dále jako zasekávat. Je cesta, kterou zmiňoval Honza Laci, na mě jako přijde jako velice zajímavá. Bohužel jako ten prostor máme vlastně u těch veřejnoprávních médií, na kterými máme jakoby tu nejme tomu nějakou rozpočtovou moc nebo něco v tom smyslu. Otázka těch komerčních televizí například je prostě mnohem bohužel složitější. Takže jaké vlastně jsou ty úpravy, které vy byste navrhovali pro ten autorský zákon? Kde je ta evoluce? Já, jestli můžu? Ano. Já vlastně jsem
Velmi rád, že ta diskuze se odvíjí, jak se odvíjí, že jsme uhodili trošku hřebíček na hlavičku, jak se říká. Protože celá ta diskuze o autorském právu, co já ji sleduju 10, 15, možná už i 20 let, se vždycky točí kolem těch distribučních věcí, kradení hudby, kradení filmů a tak dále. Ale vždycky, a my jsme tady teď důkazem, že už tu diskuzi trošku převracíme, se zapomíná na toho samotného autora. Proto jsem i na začátku říkal, že ten středobod toho autorského zákona vidím v tom autorovi a všecko by se mělo točit kolem něj, protože on je ten původce toho, o čem se pak nadále bavíme. Jo? Čili mě právě mrzí, že ta diskuze, když se novelizuje autorský zákon, když se implementuje směrnice, v podstatě o tom autorovi vůbec není. Že je vlastně o všech těch aspektech kolem, ale na toho samotného autora se zapomíná. A to, jak říkal Honza Lacina, parlament má určitou vyjednávací pozici vůči těm hlavním hráčům, jako je rozhlas a televize. Pokud máme teď bohužel jako horší úkoly vůči rozhlasu a televizi vůbec ubránit jejich nezávislost, vůbec ubránit ty instituce jako takové, protože jsou tady politické síly, které je chtějí doslova překopat, ne-li zrušit. I to říkají některé politické strany, s nemalou šancí se do té sněmovny dostat, takže my se teď ocitáme v takovém boji vůbec za nezávislost těch institucí. Ale pokud se nám to, a my všichni věříme, že se nám to podaří uhájit, tak potom okamžitě následuje vyjednávací stůl, kde by se ten autor, kde by my politici měli jsme toho autora prostě bránit a dostat ho opět do středobodu té diskuze, dostat ho opět do toho éteru tak, tam na tu pozici, kterou si zaslouží. Víte, ono se potom stává, že jako vy, prostě na ty autory se zapomíná, ale oni nezapomínají na ty politiky. Já bych ráda připomněla tady vlastně, co bylo úplně na začátku, že ve Vectrálu, kde pravidelně, jak víte, se dává Vladimír Myší, který říká, že teda on Piráty rozhodně nikdy volit nebude, protože ty zrušejí všechny jeho autorský práva a on nemůže vystupovat a tím pádem je na těch penězích z toho, že se to hraje v rozhlase nebo vůbec někde v hospodě absolutně závislý. Jo. Takže o tomhletom on je pevně přesvědčen. Je to člověk, jehož slovo i z toho Vectrálu má skutečně dalekosáhlý dopad. A já si myslím, že byste jako měli nějakým způsobem s tímhletím počítat a pracovat, protože to prostě není dobrá reputace a mě to taky velice mrzí jako podporovatelku Pirátů. Takže co s tím budeme dělat s takovouhle věcí? Já zase zkusím rychle zareagovat. Když jsem se hlásil kdysi do ochranného svazu autorského, což je tak 25 let, možná víc, tak oni mi řekli, dokud nebudeš mít 5 písní na hudebních nosičích, nemůžeme tě vzít ani jako zastupovaného. Já jsem se dokudrcel, čel jsem k těm 5 písním a když jsem tam přišel, oni řekli, to už je dávno zrušeno, to už tahle podmínka neexistuje. My jsme to samozřejmě liberalizovali. A já jsem vždycky říkal, kolikrát se hrála tahle písnička v rádích a oni mi napsali ani jednou. Jo. Já jsem říkal, to je divný, já jsem seděl 15krát v rádiu za ten rok, kdy se to hrálo. A oni říkali, no my vememe, oni nám pošlou ten jeden den, jo, na papíru, my ho vynásobíme 30 a kdo ten jeden den tam jako je uveden, tak ten má to hraní 30krát ty písničky a kdo tam není v tom jednom dnu uveden, tak ani jednou tím to asi bude. Moderní technologie tohleto posunuly. Dneska ta rádia posílají normálně playlisty a dohledáte si na elektronickém zdroji každý hraní svý písničky v Českém rozhlase. Minimálně na Radiožurnálu je to tedy velmi jednoduché. Takže odpověď je, používáme moderní technologie, používáme statistiky, tohle všechno podle mě je dneska zachytitelné a to, o čem mluvíme my společně s Ondřejem Chrástem, pojďme využít moderní technologie k tomu, aby to autorské užití bylo. Já bych se vrátila ke stížnosti Vladimíra Myšíka ráda v tuhle chvíli. Jo? Prostě proč on si tohle to vůbec myslí? Jak na to přišel? Jak to vzniklo, když to není pravda? No, na to by vám asi mělo odpovědět spíš Ondřej Chrást, ale je to dílem. Tak Piráti vznikli ve Švédsku na nějaké základní bázi, na nějaké myšlence. Posunu to dál a nechám prostor Ondřejovi, aby možná k tomuhle něco řekl, ale když jsme teď vedli jednání o autorském právu, tak já jsem říkal, prosím vás, před námi teď stojí úplně jiné úkoly, my musíme modernizovat tuhle zemi, my musíme vybrat ten obrovský propad státního rozpočtu, my musíme udělat mnoho dalších věcí, pojďme se dohodnout o tom autorském právu, zajímá to vaše jádrové kor příznivce, ale pro tuhle zemi to žádný významný význam nemá. Nemusím mluvit jenom o Vladimíru Myšíkovi, můj dlouholetý kolega,
ze všech projektů, které jsem dělal poslední 20 let, Michal Prokop má poměrně podobný názor, ale je pravda, že to je legenda. Když se podíváte do programu Piráti a starostové CZ a podíváte se do kapitoly Autorské právo, tak tam nikdo ani Vladimíra Mišíka jako hudebního autora, ani Michala Prokopa jako mého hudebního spoluautora neohrožuje. Musíme k němu tu informaci nějak dopravit. Já to většinou říkám tak, my jsme garanty jako starostové, že tato kapitola a tenhle ten segment dopadne dobře a že určitě autoři budou spokojeni. Dík. Jako to je, skutečně pro mě, když jsem se pokoušela přesvědčit svoje známé, aby volali Piráty nebo Pirstan, tak tohle to byla jako věc číslo jedna. A samozřejmě druhá byla to zdanění druhých a třetích bytů. Kvůli tomu tedy naštěstí dneska nejsme, protože tomu já vůbec nerozumím. Než se dostaneme k další části, a žádný byty taky další nemám, kromě toho, ve kterým bydlím. Ještě na závěr první části je jenom pár slov k tomu zpoplatňování hudby ve veřejném prostoru. Právě to je ten Zelenkův houslista a houslista ve výtahu. To jsou ty puštěné televize v hospodách a tak dál. To si myslím, že tady je něco, o čem můžeme přeci jenom říci něco konkrétního, že tam chcete něco konkrétního změnit. Ano, ale je třeba tady zdůraznit na začátku, že my nemáme v úmyslu zavádět nějakou novou výjimku z autorského práva, že někde se to platit nemusí, kde teď se musí. Naším jediným cílem v oblasti tohoto veřejného provozování reprodukované hudby, což jsou ty, vlastně to je docela mediálně propírané téma, provozoven, ať už to jsou restaurace, hotely, nejrůznější prodejny, tak naším cílem, a je to i takto výslovně napsáno v programu Piráti starostové CZ Kultura a autorské právo pro 21. století, chceme pouze to, aby se z hlediska kolektivních správců dodržoval výklad toho pojmu sdělování veřejnosti tak, jak byl upřesněn naším českým ústavním soudem a jak byl upřesněn i Soudním dvorem Evropské unie, protože si třeba uvědomit, že to autorské právo vychází z velké části z toho unijního práva, proto i ten názor unijních institucí je pro nás důležitý. To znamená, chceme upřesnit ten výklad, který bude směřovat k tomu, aby se nevybíraly poplatky tam, kde dochází k zpřístupnění díla pouze úzké skupině lidí, bez komerčního potenciálu a to zpřístupnění je nahodilé a nezávislé na vůli těch uživatelů. Typicky v tom rozsudku ústavního soudu, o který se opíráme, se řešilo právě prodej najízdních kol, kde to rádio hraje pro ty prodejce. Když se podíváme na televizi v hospodě, ta tam nehraje pro ty hospodský, ta tam hraje pro ty hosty. Nebo když tam hraje jukebox, tak ten nehraje pro obsluhu, ale hraje pro ty hosty. A na tom se nic měnit nebude a za to je potřeba neustále a i nadále odvádět ty licenční odměny tak, jak jsou i nyní vybírány. Když jsme se o tomhle bavili poprvé, tak jsem se vás ptala, kdo bude ten, který rozhodne, jestli se to hraje pro mýho zubaře nebo pro mě jako pro pacienta, když sedím v tom zubařském křesle. Moje rychlá reakce a divákům nebo kolegům, co sedí na druhé straně tohoto prostoru, vysvětlím, jak to vypadá v praxi. Jo. To přijde 55-letý strejda do galanterie a začne se po té vyděšené prodavačce domáhat 2000 korun za to, že tam má puštěné rádio Blaník. Jo. A tohle musí se vyřešit až žitou praxí. Jo. Tak ona samozřejmě se vyděsí, pak se to řeší. V finále že se to dostalo k ústavnímu soudu a ten ústavní soud dal nějaké konstatování, které by mělo být vlastně jako návodem, jak v těchto případech postupovat, ale ta věc nemá jako ostře na nakreslenou hranici. U toho zubaře bych řekl, že to je 50 na 50. Pro koho teda mě to, když v tom křesle sedím, fakt hodně vadí. Jo. Zase jo. Chápu, že ten zubař by u těch zubů usnul, kdyby neměl puštěný rádio celý den. Prostě to jsou ty věci, že odkud, čeho se všichni vlastně nejvíc bojíme, prostě ztráty těchto svobod, že přijde nějaká revizorka nebo prostě nějaká strašná úřední osoba a svévolně rozhodne, jestli já
jako majitel malé provozovny budu nebo nebudu platit podle toho, jestli tam zrovna mám nebo nemám frontu lidí. Jo? To by asi, to bych teda jako laik navrhovala, že se má nějak... No jasně, ale tak obecný princip jako právních předpisů je, že oni nepostihují nikdy jako všechny situace, které můžou nastat. A mají nějaký jako výklad, který my právě se snažíme zpřesnit. On ten výklad existuje už teď a teoreticky vlastně každý by se ho mohl domoci. Ale nejde to, protože, nebo jde to velice těžko, protože samozřejmě to právní povědomí ve společnosti železářství v Galantérii není kdo ví jaký, tak my právě tomu chceme jako napomoci a i tomu jako naproti, aby bylo jasnější, kde k tomu sdělování veřejnosti, což je ten terminus technicus autorského zákona, kde k němu dochází a kde k němu nedochází. Myslím si, že ty soudní rozhodnutí jsou natolik návodná, jak ty kolektivní správci se s tím dokážou vypořádat. Jana Reiterová. Jo, dobrý. Jestli mohu, tak já jenom krátce k tomu, o čem se tady, jak už mluvíme dneska o autorském zákonu, který se týká jako strašně moc profesí, že? Je to neuvěřitelně široká věc, i jako pokud se někde nahraje nějaká věc, jsou zatím režiséři, jsou kameramani, nevím, půjdeme na baletní představení, tam někdo, kdo to vymyslel, někdo to obléká. A těch lidí, kteří jsou v téhle sféře a který by ten autorský zákon měl obsáhnout, je strašně moc. A asi většina z nich si umí představit, že to nemůže být úplně spravedlivé, že se nedá nastavit to, že to bude jasný, jako když, nevím, běžíte stovku, tak vám změří čas a dá se to jasně vyčíslit. Tady prostě duševní vlastnictví je hrozně těžko uchopitelná věc, ale myslím, že se bavíme o tom, že vlastně autoři byli trošku jako dobou zahnáni do role takových těch pasivních očekávatelů, že jim někdo za to něco zaplatí a že mají být rádi. A teďko vlastně pokud Piráti tady jako říkají, že se pokusí ten autorský zákon aspoň trochu upravit nebo posunout, tak jsem ráda, že tady... Ve prospěch autorů, tak jsem strašně ráda, že to tady jako slyšíme a že to je cesta, kterou se budeme ubírat, že nejsou jenom ti, co pouští hudbu, ti, co nám to přednesou, že vlastně se tady bavíme o nejenom o hudbě, nejenom o tom, že někdo píše knihy, že píše novinové články, ale že fakt, nevím, jsou osvětlovači, je opravdu strašně moc lidí, kteří do té kategorie spadli. Což se ukázalo hodně teď v pandemii, protože to byli lidé, kteří měli fakt problémy, neměli, a možná, že si taky sami jsme si všichni uvědomili, že se musíme trochu víc o sebe starat a ty práva si vymoc, ale ukázalo se, že ne vždycky na něm můžeme dosáhnout, takže jsem ráda, že tady o nich dneska mluvíme a ještě, jak říkal Ondra Chrást, že vlastně dneska si lidi platí za stahování hudby, za stahování knih, tak jsem ráda, že to vlastně začíná být normální, že jeden čas všichni byli nadšený, je internet, budeme mít všechno zadarmo, ale dneska už každému, nebo každému asi ne, ale kde komu už dochází, že ty věci zadarmo mít nemůžou a nemají problém zaplatit si za to, že stáhnou knihu, nebo že si koupí knihu, že vlastně někdo ji napsal, někdo ji tam musel uložit, někdo musí spravovat to místo, protože už přeci jenom to povědomí o tom prostoru je větší. A tak jenom jsem chtěla říct, že jsem ráda, že tady jsme jako ve shodě k tomu, že je potřeba to změnit a to právní zázemí nám dát. A jenom ještě jsem se chtěla zeptat, jedna věc, která se k tomuhle váže, je v tuhle chvíli je ochrana autorů 70 let a občas se říká, že by se to mohlo prodloužit. Myslím si, že nikdo z nás není pro, teda nevím, nechci za vás mluvit, takhle chci se zeptat, je v tom návrhu to, že by se měla prodlužovat tato doba ochrany autora? Ondro, jestli můžu? Nebo zkracovat. Nebo zkracovat? Já jsem chtěl zareagovat na tu předešlou situaci, ale já možná tady moc mluvím, ale mám pocit, že se obtížně dostávám ke slovu. Já mám odpověď. Já si myslím, že se dostáváte ke slovu docela často, jo? Takže je to všechno v pořádku. Často, ale obtížně, to oboje platí. Já mám vlastně, Terezo, pro vás tu odpověď poměrně přesně. Tam, kde se platí nebo neplatí, buď to z televize nebo z spuštěného rozhlasového přijímače, tam, kde to zvyšuje konzumaci. Což je prostě v restauracích. Může to být ale například pro některé lidi překvapivě v supermarketech, kde ta hudba
jaksi je změřeno, že zvyšuje to, co si ten člověk nakoupí, ale neplatí to v galanterii a v prodejně kol, protože ten člověk si nekoupí dvě kola místo jeden, když tam hraje Metallica a ani si ta paní nekoupí víc klubíček na štrikování. Jo, takhle bych vám odpověděl. Dobře, já už teď mlčím do konce tohoto sedánku. Byla tady ta otázka těch 70 let víc míň, nebo to necháme tak, jak to je? Ondřej. 70 let. Já si myslím, že to není až tak otázka na české právo. To je mezinárodní dohoda mezinárodního autorského práva, které sahá až za Evropskou unii. Takže vůbec to není o nějaké novelizaci v Čechách. Je to mezinárodní úmluva, takže těch 70 let prostě teď je daných a nemám žádné zprávy, že by se to jakoby světově nějak posouvalo. Myslím si, že to je relativně adekvátní. Já jsem tamhle měl Tomáš Vích, který prostě jsem ho také jsem ho poprosila, aby něco vymyslel, prostě na co by se zeptal. Tomáš samozřejmě architekt a měl několik zajímavých prostě podnětů, čím se dostáváme k té zajímavější prostě části celé věci. Co mi ty změny přinesou, když se budu pohybovat v té či oné profesi? Můžete říct si to? Tady to je tam to, co jste mi psal, nebo něco dalšího? No, vy mě budete moderovat. No, děkuju. Já se přiznám, že jsem tou vaší výzvou mailovou byl lehce zaskočený, protože u architektů tohle téma je letitý, je bolavý a je složitý. A je jiný, než je u muzikantů, nebo u režisérů, nebo u zpěváků, nebo u filmařů. Je jiný, architekti se rádi hádají mezi sebou o to, kdo komu ukrad projekt a nápad, oprávněně, není to jenom jako folklor, je to prostě opravdu bolavý téma a jsou spory s investory, prostě s těma lidma, co pak realizují to autorské dílo, tak s těma jsou taky spory. Samozřejmě. No, ale nechci zbytečně... Co byste potřeboval jako architekt, aby bylo ochráněno vaše dílo, vaše duševní vlastnictví? Jakou zákonnou úpravu? Já jsem do toho mailu vám pak jako vlastně odpověděl, protože mi naskočila myšlenka, já se kamarádím dlouhý léta s Vladomilu Ničem. On tady bohužel dneska nemůže být, protože už má Alzheimera a vlastně... Ale on byl vlastně takovým kulturtrégrem, tím nositelem toho autorského práva pro architekty, jo. Narazil s tím naprosto neuvěřitelně, prostě komora architektů ho neakceptovala a je to chyba. Prostě Vlado Milunič prostě přesně měl problém s tím, co vy říkáte, že je absurdní, aby když pro někoho něco udělá, aby mu podepsal licenční smlouvu na to, že si s tím ten člověk může dělat cokoliv, kdykoliv a má volný právo na to užívat. Jsou to zapeklitý situace. Já jsem Promiňte, rozumím vám správně, že v tom případě by šlo, ale proto, když jako Milunič navrhne dům, že ten dům musí zůstat tak, jak je, dokud stojí, nebo jak to přesně vypadá? Ta věc je obecnější a vy jste to výborně začali tu diskuzi, mně to vlastně přijde, že to je výborně koncipovaný tady. Jak se na začátku řeklo, že autorské právo je nezadatelné. Je prostě nepřenosné, licence prostě. No ale pak se to těma licencema dostalo trošičku jako z této hlavní myšlenky, jo, protože my, autoři čehokoliv, prostě jsme nositelama té informace. Nikdo jiný žádnou jinou informaci nepřines. Prostě ten autor je nositelem té informace. Ti ostatní tu informaci pak dál používají. A v momentě, kdy se tady ta věc zapomene v průběhu obchodování s tou informací uměleckou, tak my pak už jdeme jenom se opít do restaurace a nadávat na poměry. Jo, to je to, co vy říkáte, když dostanete 400 korun za pořad, na který ztrácíte tím pádem za těch 400 korun právo. Ale ta věc samozřejmě, že vy chcete, abyste byla v rozhlase, Milunič nebo já chceme, aby jsme stavěli baráky, aby se těm lidem líbily ty baráky, aby je s radostí používali. Ale je tam absurdní a opravdu jako
Já nevím, Vlado na to měl... Co tam vlastně, promiňte, abych jsme tomu rozuměli, protože my z toho oboru nejsme. Co v těch smlouvách je takové, že s tím nejste spokojeni, v těch smlouvách s investorem? Já jsem třeba ze svých smluv diskuzi o autorském právu úplně vypustil, protože v momentě, kdy tam pustíte jedno slovo o autorských právech, tak se jednak kazí vztahy s klientem a jednak přijdete o ty práva. Takže já ve svých smlouvách prostě se obloukem vyhýbám prostě jakémukoliv slovu o autorských právech, protože zároveň máme autorský zákon, který mi je garantuje. Takže já nemám potřebu nic takového dávat do smlouvy, protože prostě vím, že ty práva jsou. A nevím, možná, abych tu debatu nějak teďko zbytečně, abych ji skoncentroval, nebo zeptejte se mě... Ne, že byste psal, že jste to psal teprve dneska, já jsem neměla čas se tomu věnovat příliš, ale psal jste mi třeba o tom zajímavém případu, který se týkal Františka Skály, že si někdo převezme. Můžete nám to říct si tohle? No já to znám od Franty Skály, no tak on, ale už je to taky mnoho let, tak možná to budu dezinterpretovat. Jak se jmenuje Svěrák křestním jménem? Jan. Jan Svěrák udělal film Kuky. Použil k tomu ten nápad a estetiku a prostě i původně to dojednával s Frantou Skálou. Celou tu koncepci toho filmu vlastně vymyslel Skála, nebo s ní přišel jako ten nosič té informace. A pak se nedohodli se Svěrákem a on to po svým použil dál a prostě udělal na tom ten produkt toho filmu, který pak se zobchodoval. Nevím, jestli se soudili, každopádně vím, že Franta o tom vypráví, jako, že to je fakt hrozný. A to samý, já znám tenhle příběh ve sporu prostě Milunič Pleskot, jo, kdy Milunič nakreslil vinařství Sonberg, vyhrál tím vyzvanou soutěž, investor pod něj chtěl podepsat, že se vzdává svých autorských práv, on to odmít, druhý v pořadí byl Pleskot, ten to v pohodě podepsal, a koncept, který vymyslel Vlado, on udělal a teďko je zrealizovaný. Jo? Takže jim to úplně zkazilo vztahy dvou kamarádům a úplně kvůli tomu nepochopení, že vlastně ve společnosti není normální to, co se řeklo na začátku, že ty autorský práva jsou nadevším. Jo, v momentě, kdy my zapomeneme tuhle tu základní informaci, tak se i tím zbavujeme potom se dohodnout na hezkým, že to není za 400 korun, ale třeba za 4 tisíce. Jo, protože v momentě, kdy vy nemáte tu garanci toho, že prostě vaše práva jsou prostě absolutní, tak ani nemáte právo vyjednávat o té ceně za tu věc, no, což je na tom to nejstrašidelnější. Mně napadlo v rámci té diskuze, že by bylo výborný, kdyby třeba v rámci nějakého budoucího nového autorského zákona vlastně tohle to bylo dostatečně dobře zdůrazněno, stejně třeba jako teďko se nám povedlo zachránit ve stavebním zákoně, že prostě ta výstavba musí být trvale udržitelná. Jo? Taky to tam v těch prvních verzích nebylo, ale je to taková ta věc, která se nad tím musí vznášet jako ta perspektiva. Jo, ale to je velice důležité, co říkáte. Já jsem se vás, Ondřej, teda chtěla zeptat, jestli, protože jako já mám pocit, že vlastně evropské právo má být nadřazeno národnímu, je to tak, nebo se nepletu. A teda já se domnívám, že tato autorské právo, evropské právo nějakým způsobem garantuje. Je to tak, nebo to není tak? Nescizitelnost autorského práva. A jsme s tím vůbec kompatibilní? Je to tak a kompatibilní s tím jsme. Já myslím, vlastně velká, vlastně všechny problémy, které Tomáš zmiňoval, tak oni mají teď řešení. Oni mají řešení v našem jako autorském zákoně. Otázka je pouze ta, nebo pouze, ono to není pouze, ale otázka je ta, jak je to právo dodržováno a jak je vymáháno. Ono samozřejmě ano, vymáhat za svá práva něco stojí to i čas. To bychom asi zasahovali do jako... spíš programového bodu zrychlení soudního rozhodování, které taky řešíme. Taky peněz to spoustu stojí, že jo, kromě toho času, to úplně především. Přesně tak, nicméně
Je to skutečně tak, ale že tomu architektovi zůstávají práva typicky, a to byl teďka i nedávno tak velice ten medializovaný spor, ten dům na konci Nuselského mostu zakrytý tím obrovským billboardem, kde vlastně se neřešila licence, ale řešil se zásah do osobnostních práv autora, to jsou ta, která se nedají poskytnout, nedají se prodat, nedají se převést, ty máte prostě na pořád. A tam se řešila problematika toho vlastně nakládání s dílem znevažujícím způsobem. A to jsou přesně i ty věci, jako že architekt postaví dům a ten stavebník po 5 letech prostě tam si udělá výkýr s plastovýma oknama a nevím, co jako dalšího. Ale to, jak říkám, není otázka jako novely autorského zákona, ten zákon ta řešení nabízí, tady se bavíme jako o nějaké možná zvýšení povědomí o něm a nějaké jako i kultuře vztahu, než nějaké jako legislativní řešení. Jako bohužel, nebo ne bohužel, možná z pohledu mě jako právníka můžu říct bohužel, ty problémy, jako všechny problémy nemají jenom legislativní řešení, no asi spíš naštěstí. Myslíte si, pánové, oba nebo všichni tři, že lidé jako autoři obecně ze všech oborů by se měli více hlásit o svá autorská práva, zajímat se o to, kde vůbec prostě mohou s tímhle hlavu složit, když řeší autorskoprávní problémy. Ono to není tak jednoduché, když nemáte třeba zastoupení. Chtěli byste třeba vy takové podněty shromažďovat, protože já teďka se chci zeptat postupně, co by pro mě znamenali, nebo co si myslíte, že by se mělo měnit, pokud budu interpret, spisovatel, choreograf a já nevím a tak dál. Takže první otázka je, myslíte si, že jako autoři sami mají být jako víc aktivní, nebo že to má jít spíše zhora? Určitě ano. Kdo jiný by měl být aktivnější než ten sám autor, který nese ty práva? A myslím si, že a naopak politici by měli být také aktivnější. Ale kam s tím, jo, jako kam s tím mám jít? Prostě trápí, a Český rozhlas, kašlu na něj, ale prostě trápí mě Český rozhlas, mám tam takový problém, mám stejný problém v novinách. Kam se s tím můžu vydat, abych měla nějaký zastání? Máme zastupitelskou demokracii, vydejte se za svým zvoleným poslancem, který má svoji regionální kancelář a má jí mít povinně každý týden, každý 14 dní otevřenou. A tam je to místo, kde musíte si stěžovat, kde musíte křičet, kde musíte se o svá práva brát. A za sebe můžu, za nás, za koalici můžu říct, že prostě i tato setkání jsou toho důkazem, že prostě chceme poslouchat, chceme nahlížet na ty věci v té komplexnosti, nikoliv pouze jednoduše z jedné strany, ale chceme poslouchat právě všechny strany a chceme hledat tu rovnováhu, jak už tady i zaznělo, mezi uživatelem, autorem, ale i tím producentem. Zatím tady zaznělo, že ten producent jakoby, možná to tady až vyznívalo trošku pejorativně, ale i to je nějaký člověk, který zastupuje toho autora, i s tím se vede, musí víc ten dialog a prostě hledat tu rovnováhu. No. Já mám tady vlastně poznamenáno a proběhlo to v některých z našich konverzacích, že to autorské právo je vždy nespravedlivé. Vždycky je někdo, kdo se jakoby cítí nějakým způsobem nespravedlivě potlačen nebo upozaděn. A vlastně najít tu rovnováhu je extrémně těžké. Proto je důležité ji hledat a vlastně umenšovat tu nespravedlnost tak, aby byla prostě co nejmenší. A je to prostě běh na dlouhou trať, je to vlastně věčný běh, který jako nikdy neskončí, protože se budou objevovat stále nové výzvy a myslím si, že abych se vrátil na začátek, jděte, mluvme o tom, torpedujte svoje politiky, jsou vaši. Děláte si legraci, že jo? Nedělám. V tuhle chvíli, ale no tak ne, tak samozřejmě prostě půjdu za svým pirátským zastupitelem a svěřím se mu prostě jako s autorskými problémy, ale tady je otázka toho, že by možná jako bylo dobré mít nějakou širší zastoupení autorů ze všech možných oborů, což asi by se teďka poměrně těžko dávalo dohromady. My jsme mluvili o tom v skutku, že prostě tyhle záležitosti, že máte na jedné straně, máte zákon, máte veřejnost, která to dílo, dejme tomu, konzumuje nebo kupuje, a pak máte prostě producenta nebo já nevím, člověka, který to dává dohromady a schání peníze, a pak máte toho autora.
Andřej, v těchto těch čtyřech složkách ten autor bude vždycky ten nejslabší. Ale neměl by být. No a právě tady se bavíme o tom, myslíte, že ne? A proč si myslíte, že ne? Tak, ano? Můžeme mám paní, mikrofon jenom, jo? To je paní Linda, že? Dobrý den, já jsem jenom tak, že jste zareagovala. Linda Švidrou, dobrý den. Já jsem teda uměleckou ředitelkou tanečního souboru, dokonce nezávislýho, ale chtěla jsem zareagovat, že v živém umění, nebo teda ve scénickém umění, balet, opera a cokoliv se děje na jevišti a přenáší se samozřejmě ty licenční práva, jak autorský, tak těch umělců, scénografů, designérů, light designérů, to všechno je prostě ochráněno licenčními právy. Nikdy se nemusí vzdávat svých autorských práv, většinou dávají pouze právě užití. To znamená, třeba dají to právo na 2 roky. Ale v životě se mi nestalo, nebo v té oblasti živého umění, prostě autoři to mají nastaveno tak, choreografové, hudební skladatelé, že nejen, že teda samozřejmě je to jako poptávka, jo? Je to samozřejmě asi, když budete neznámý skladatel nebo neznámý choreograf, ty podmínky finanční si budete nastavovat jinak vysoko, než skutečně významný autor. Rozhodně nemusíte prosat ztrátu práv a rozhodně vám zůstají třeba možnosti ukončit kdykoliv tu smlouvu z důvodu uměleckých kvalit. Že se rozhodnete, že prostě při provozování autorského díla došlo k nějaký změně, že to živý představení není takový, jak bylo na začátku a prostě ten tvůrce, ten producent, to divadlo, prostě ty práva ztratí. A musím říct, že teda tohle se dodržuje docela zásadně, nejen teda v těch kamenných divadlech, to znamená placených z veřejné správy, ale teda i v nezávislé sféře. My bychom si v životě v souboru nedovolili jako říct, že kdokoliv něco udělá zdarma, na všechno jsou smlouvy a nikdo není vlastně tlačen ke zdi. Tím, že by se musel těch práv vzdát. Myslím si, že je to opravdu o tom a je mi strašně líto, co říkáte a máte samozřejmě pravdu a určitě Jan Lacina z jiného oboru mi může říct tisíce příkladů, kdy to nefunguje a určitě z rozhlasu to, co říkáte, je šokující. Ale jako je to o nastavení těch autorů, prostě ten choreograf, jakmile by udělal jednou to dílo zdarma nebo dokonce řekl, že se vzdá všech práv, tak pak druhý a třetí to udělá taky čtvrtý, pátý. A pokud ta autorská společnost se nepostaví za svý práva, jako třeba v tom divatelní si za ně postaví, tak jako nikdo jiný to za ně neudělá. Tak to jenom, to proto jsem jenom zaklevala hlavou. Ne, jako hrozně moc krát vám děkujeme. A, takže vy se domníváte, že třeba by se to v těch oborech by měli vlastně jako lidé spolupracovat? Jako já si myslím, že rozhodně. Věnovat. Že prostě v podstatě to, co říkáte, je hrozně relevantní, ale když vy mluvíte o sobě, tak kdyby vaši kolegové, vy jste se všichni spojili, teď řeknu jako vtipně, proti rozhlasu a prostě bojovali za nějakou změnu těch práv. Pokud to takhle po jednom budeme jako pitlíkovat, tak samozřejmě žádná změna asi neuděje, ale třeba v živém umění nebo teda v užití v divadle prostě ty autoři jako nezačnou vůbec diskuzi bez toho, aby se uvažilo o tom, že i ta namalovaná kulisa není prostě autorským právem. Jo? Proto třeba vememe si, že třeba jak je striktně dodržováno, že se nesmí v divadlech prostě natáčet. Jo? Já si myslím, že je to strašně dobře a že jsou třeba pravidla, které si musíme jako udržet, že to je to, co jste říkal, pane Lacino, nebo to, co říkal i Ondřej, to jsou prostě věci, že jsme si už jako zvykli, že si můžeme natočit cokoliv, kdykoliv, jakýkoliv veřejný vystoupení a přijde nám to skoro normální, stejně jako si něco stáhneme z internetu. Zaplať pámu za to, že ještě v těch divadlech si teda držíme tyhle ty jako striktní a že před vámi někdo začne natáčet jako takhle kopnu do sedačky a co si to představíš, proč si bereš mobil. To je všechno licenční práva divadla a toho autora, těch umělců. Takže jako myslím si, že musíme zažít sami u sebe jako u nás a prostě, aby to vyvřelo nahoru. Ale samozřejmě jako z politický strany to nedokážu hodnotit, jaký jsou možnosti. Děkuju. Ano, jasně. Já jenom takovou drobnost k tomu minule, když jsme tady seděli, tak tady byl choreograf, který právě říkal, že měl velký problémy v kamenném divadle. Je to tak. Ochránit svoje představení a vlastně právě, že je potřeba za ně bojovat, aby jako všichni, aby jsme my všichni výkonní umělci věděli, že se za to musíme postavit. A samozřejmě ideálně, když nás bude víc a když máte nějakou podporu, ale jak říkala Tereza, je potřeba vidět, kam se třeba člověk může obrátit, protože ve chvíli, kdy, nevím, cvičíte na housle hodiny a hodiny, tak nemáte úplně čas se zabývat právem a pak přijdete ke smlouvě a ježišmarja, že jo? A nebo naopak ještě je už po koncertě něco natočeného a teď teprve je člověk jako vyděšený. Ale samozřejmě ochránit se to dá. Zažila jsem, že bylo taneční představení a přišel autor a říkal, ale to je moje. A vy jste to tady použili a museli to předělat. Jo, takže dá se, byl to teda autor z ciziny, dá se, ale jde to pomalu. No. Musíme se to asi teda taky všichni naučit, ale když by nám někdo pomohl,
kam zajít. Potřebujeme všichni pomoci. Já jsem říkala, že ten autor tahá za nejkratší konec, protože zpravidla to tak, jsou nějak nastavené smlouvy, že jo, ten producent ostatně, ten, co schání peníze prostě v řadě oborů, takže je normální, že si pravidla třeba určuje sám. To znamená, jakási větší ochrana autorů je asi bude nutná. A vy máte nějakou bezprostřední myšlenku, jak to udělat? Děkuji. Jsem tázán. No jistě. Dobře. Existují přece profesní svazy, ne? Které mají chránit zájmy těch jednotlivých profesí. To za prvé. Za druhé, nevím, kdo z vás to víte, ale třeba orchestrální hráči jsou postrachem všech ministrů kultury a ty si svá práva prosazují velmi vehementně a docela razantně brzdí vývoj v tomto segmentu právě tím, že neustále poukazují na práva a jsou to v podstatě odbory. Že jo? Tak to je druhá informace. Já jako autor bych určitě za svým politikem rozhodně nešel. Já bych šel za profesním svazem a toho bych žádal, ať uchrání moje práva. A ten profesní svaz už je natolik významná instituce, že ten může jít za tím politikem. Každý ten politický klub ve sněmovně má vždycky garanta konkrétního tématu. To není 100 lidí, to jsou 4 nebo 5 lidí, kteří se tím ve sněmovně zabývají a ty můžou eventuálně tlačit na zákonodárce v případě nějakého posunu, ale v zásadě profesní svazy mají vyjednávat s těmi velkými institucemi, s rozhlasem, s televizí a s dalšími, aby chránili zájmy těch jednotlivých umělců, tvůrců v tomto případě. Díky. A já jako advokát samozřejmě nemůžu nezmínit, že se nabízí za svým advokátem a poradit se s ním. Protože jak si my jsme tady od toho, že? Tak ne každý na to má peníze. Pravdou všem je, že někteří z nás zastoupení mají. Promiňte, co jste chtěla říci. Děkuju. Já jsem Hana Švečková, FOK, takže orchestrální hráč. Tak bych to chtěla trošku rozvést. Jak se to myslel? Děkuju. Ale chci říct, že u nás je velký rozdíl. Bude to? Pokud jsem zaměstnaná, tak to za mě řeší zaměstnavatel. Pokud jdu na kšeft, tak nemám práva žádná, asi takhle. A máme to podepsané i na všech kšeftech, že se všeho vzdáváme, protože jinak si tam příště nedostaneme. Nevím, já jsem to samozřejmě pochopil, děkuju. To je vždycky, ano, štěstí jednoho je neštěstím druhého, dá se o tom říci. Nebo vždycky to vnímám, tuhle situaci autorských práv, že jako když jedete autem, tak vám vadějí chodci a když jdete pěšky, tak vám zase vadějí ty auta. A teďka já jsem, teda měli jsme tady v úmyslu vlastně probrat ty jednotlivé profese, co ty případné úpravy nebo změny v autorském zákoně, nebo tak, jak byste si je představovali, co by pro ty obory znamenaly. Já nevím, jestli to můžeme projet, nebo třeba zjistíme, že nám to k ničemu není. Cože? No spíš obecně, víte, ono jako skutečně, když jsem skladatel a vyjde mi deska, tak co byste si představovali, že se má stát pro toho skladatele? Když jsem interpret na té desce, jo? O choreografech jsme slyšeli, když jsem třeba fotograf nebo malíř, to pokaždé prostě je to vlastně něco jiného. Že? To znamená, když jsem skladatel a vyjde mi noboné deska, prostě vyjde mi nějaký nosič, jak by to správně podle vás mělo vypadat? A teď mluvím, protože ta hudba je mezinárodní, že ono je velký rozdíl, prostě jestli mluvíme o světovém měřítku, evropském měřítku, českém měřítku. Tak myslím, že ta zásadní zpráva, o které jsme tady hovořili víceméně všichni už na začátku, tak u těch médií, která jsou, dejme tomu, streamovaná, mluvíme teda o tom záznamu, ať už to jsou teda filmy, nebo je to ta hudba, tak tady se bavíme, nebo by tím cílem mělo být především zvýšení těch odměn, ať už je to v té hudbě, u toho filmu, je to zase hledání nějakých technologických cest, jaký tomu uživateli naproti, abychom snižovali na minimum podíl toho stahování zdarma a dostali se třeba do fáze, kde máme teďka tu hudbu a i filmy se konzumovaly běžně za peníze, tak jak to má zkrátka být. Takže myslím, že u těchto druhů umění se bavíme o tomto. Když jsme se tady bavili, ať už to byli architekti, ať už to byli divadelníci, scénáristi a podobně, tak mám dojem, že tam to řešení problému tady na stíních nehledáme v nějaké změně
toho legislativního rámce v nějaké jako novele autorského zákona. Bavíme se o nějaké jako změně toho systémového mindsetu, že autorská práva se dodržují. Bavíme se tady o tom, o zvýšení povědomí těch autorů. Můžete přiblížit, čemu říkáte systémový mindset? Teď jsem z toho trošku jelen. No, to je to, co jste vlastně zmiňovala, že je běžné, že se zkrátka prostě poskytují licence tak, jak se poskytují. Prostě všichni si myslí, že ten člověk mi musí prodat licenci a jako vůbec a vlastně to, co je to, chce. Je to standard, jako dá se říct, aby bojím, a takže cílem by mělo být tento standard jako změnit. Ano, to jsem chtěla slyšet, já vám děkuji. Dostat se k tomu, že to není standardem. K tomu vás ale tlačím celou dobu, prostě to si myslím, že by bylo dobře se o to aspoň pokusit. Že to není úplná samozřejmost. Můžu ještě něco doplnit? Ano, prosím. Vlastně už jsme to tady říkali i minule, ale velkou příležitostí v tom, to štěstí v tom neštěstí byla ta pandemie. My jsme tam dlouhodobě komunikovali, když začala pandemie, s ministerstvem kultury. A ministerstvo kultury furt říkalo, ty umělci se nedokážou domluvit, ono to prostě nemůžeme jednat s každým zvlášť a tak dále a tak dále. A uběhlo půl roku, bohužel ta pandemie trvala díl, než si všichni mysleli, a najednou se utvořily nové svazy, nové jakoby schluky těch umělců, které už tam najednou měly vyjednávací sílu. A bylo to hodně o těch autorech, umělcích samotných, že byli schopni se dohodnout a pak na to ministerstvo vyslat ty jednotlivce, který pak už jednali za větší skupinu lidí. A samozřejmě ty profesní organizace existují. Některé jsou asi slabší, některé jsou asi silnější, ale je to opět o nich samotných, jakým způsobem si nastaví ten systém a nastaví ten svůj lobbying v pozitivním slova smyslu lobbying, že prostě jdou a prosazují ty svý práva. Čili paradoxně ta pandemie přispěla k tomu, že se ty umělci a různé profese jakoby více sjednotily, a zatímco ty první covid programy, které měly pomoct těm umělcům, byly katastrofální, nikdo nevěděl, jak má žádat a co, tak ty takzvaná trojka, čtyřka už byla lepší, už jako věděli, jakým způsobem postupovat a postupovali společně. Tam to slovo společně bylo jakoby důležité a ten stát už nemohl je jen tak poslat někam, ale v podstatě musel s nima vyjednávat, musel dbát jejich požadavků a taky dbal. Čili ty covid programy, až ta trojka, čtyřka, ne jednička, dvojka, dopadly relativně dobře a fungovaly, ale bylo to docela pozdě. Ale ten základ je v tom, jakoby jednat společně a schopnost se domluvit. Můžu tohle rozvést, tuto myšlenku. Ten covid v tomhle tom skutečně přinesl řadu příležitostí a otevřel nějaká nová okna přemýšlení. A my jsme teď seděli na několika debatách podobného typu s panem ministrem Zaorálkem a on vlastně s touhletou myšlenkou je souzněn nebo souzní, že vlastně si ministerstvo zjistilo nebo objevilo, že jsou i segmenty kulturního provozu a uměleckého, o kterých neví a kterého nepotřebují prakticky. Jo. Ministerstvo vnímalo českou kulturu prostřednictvím příspěvkových organizací. A v té pandemii řešilo příspěvkové organizace. Klasicky Národní divadlo s rozpočtem 1 miliarda. Panu řediteli, aniž bych se ho chtěl dotknout, je úplně jedno, jak dopadne výsledek hospodaření, protože mu ztrátu dokraje příspěvkem ministerstvo kultury a jde se od toho. A to jsou ty orchestrální hráči, kteří hrajou v té instituci. Vy jste potom použila druhý termín, ty kšefty, a to se dostáváte na ten volný trh. A to je ten segment, o kterém to ministerstvo vlastně vůbec nevědělo a teď zjistilo, že existuje a že se mu musí začít věnovat. A to reprezentuje klasicky třeba pop music, jo? Celý ten segment. To, o čem jsme se tady bavili minule, no. Vlastně ten rozdíl mezi tím, zvraťme se k tomu autorskému právu, jestli můžeme. Tak jo. Děkuju. Já jsem chtěla, že to taky jako, pane Lacino, bylo i to pro vás zajímavé, protože vlastně to, vy to vidíte z těch tří stran. Ano, autor prostě, tady skladatel, interpret, spisovatel, který samozřejmě musí tu licenci na nějakou dobu prodat tomu nakladateli a ten mu dá, když má hodně štěstí, 25 tisíc korun na tu licenci si vykoupí prostě nevím, na 7, na 10 let plus nějaká procenta z prodeje. Vždycky je to samozřejmě o tom, že bestsellerový spisovatel vydělá peníze a ten
ten, který je umělec, ale není tak prodejný, tak toho moc nevydělá. Ale to je jeho volba, to je jeho rozhodnutí, to je naprosto v pořádku. Ale kdybychom to otočili, prostě musíme změnit, jak říkáte, ten mindset, jako jakési duševní nastavení, že a uvědomit si, že ten autor je vlastně jako nucen se vzdát těch práv a přitom ono to vlastně de facto z hlediska vyššího principu mravního pořád je on ten, kdo to vymyslel. Jo? To znamená, on prodává něco, co mu stejně nějakým způsobem zůstává, ale jako nemůže prostě jako z toho ničeho požívat. No a na druhé straně právě máte producenty, kteří vydávají tu hudbu, nebo kteří udělají ten film. Máte ty nakladatele, ty mají ovšem také své problémy. A já bych ještě chtěla jako pár věcí jako věnovat právě jim, protože samozřejmě pro nás to nejsou nepřátelé, pro nás to jsou často kamarádi, navíc teda v období 90. let, které pan Lacina ještě pamatuje, to byly skutečně hrdinové. Nakladatelé, kteří začínali skutečně z ničeho ve chvíli, kdy teda Klaus nás všech udělal stejné živnostníky, jako kdybychom byli třeba truhláři, tak skutečně dosáhli jako strašně moc a dodnes jim všichni fandíme a potřebují prostě nějaký prostor. To znamená, uvažovali jste o tom, jakým způsobem, když říkáte, vyvážit tohleto, ta práva mezi toho autora a nakladatele, případně producenta nebo tak, nebo jak to vidíte tohleto? Tak já jsem byl teď na Světu knih, co proběhl velký festival po dvou letech, znovu spuštěný, a tam vlastně v celém tom nakladatelském segmentu, a my jsme i jednali s některými organizacemi, zaznívá takové, taky se ten trh hrozně mění. Jo? Jsou tady velká například knihkupectví, nebudu jmenovat, která okamžitě po vydání například knihy dají 20 až 30% slevu. Ve Francii se to řeší například tak, že je stanovena takzvaná pevná cena knih, kdy třeba rok po odvydání knihy ta kniha má pevně danou cenu, že se nesmí změnit. A k čemu to nakonec vede? Sice ten trh nakladatelů je velmi jakoby hojný, vydává se spousty knih, ale ten autor tratí, protože ten nakladatel dává autorovi stále méně peněz. Protože i ten samotný nakladatel stále méně peněz inkasuje, protože velké společnosti, a jsme opět u těch velkých společností, o kterých se tady bavíme pořád, tlačí na ty nakladatele, aby jim dávali čím dál větší slevy. A kde to ten nakladatel vezme? No on si to nevezme od sebe, on si to vezme od toho autora. Když on si to vezme ještě od grafika, od ilustrátora, a od všech těch lidí, autorů. Kteří a jedno z řešení, které by mohlo ochránit, my to zatím v programu nemáme, ale vedeme o tom docela obsáhlou diskuzi i se Svazem mladých knihkupců. Těch se to dotýká paradoxně nejvíc, takové ty nikoli velká knihkupectví v Praze, ale malá knihkupectví v menších městech, na náměstí, jestli si všímáte, tak oni mizí. Zůstalo jich asi, bylo jich 500 a teď jich je třeba 200-300. Mají svůj svaz, mají svou asociaci a mizí proč? No protože lidi i z menšího města typu Chebu si raději tu knihu objednají s 30% slevu u nějakého velkého distributora, protože ten distributor tu slevu dá hned první den od výjití té knížky. A pevná cena knih, která fungovala v Anglii, funguje dodnes ve Francii, funguje v několika městech, zemích západní Evropy, umožňuje rok alespoň třeba tu knihu prodávat za plnou cenu, stanovuje tu pevnou cenu a tím pádem zase posílit finanční hodnocení toho autora, protože ten nakladatel by neměl důvod tomu autorovi jako brát od úst, jak by se to řeklo. Ale jak jste sama řekla, není to jenom autor, je to grafik a tak dále. Jsou to všichni, co se na té knize jak podílejí. Já znám ty nakladatele, oni řeknou, že zase mají nějaký jiný problém, je zrovna není papír nebo tak, že k tomu k autorovi ten bude vždycky až na konci, k tomu se to nedostane. Že jo? Ale máte pravdu, že tohle je poměrně zvláště pro velké nakladatele teda zásadní záležitost. Prosím vás, všichni jsme znaveni. My jsme nějak odpověděli na tu otázku, pokud se týká těch 70 let. Odpovídali jsme, ano. Teď se chci zeptat na, vlastně tady mám poslední dvě věci, které jsou docela důležitý. Existuje autorské právo české a pak existuje autorské právo evropské, pak existuje autorské právo, já nevím, světové, nevím, jaký je ten poměr, ale v každém případě existuje nějaký celoevropský řešení autorskoprávních záležitostí?
Rozumíte, tady jde třeba o to, hudba je mezinárodní, ale už třeba u knih nebo u audiovize to neplatí a teoreticky vlastně vy byste si nesměli pustit nic, co patří, já nevím, třeba do Francie nebo do Německa a tak dále. A prostě je to strašně bolavá záležitost, jestli je možné, nebo jestli se počítá se sjednocením autorských práv pro Unii. Jako je to třeba u telefonování. Mluvit o sjednocení asi jako silné slovo, nicméně... Jak už jsem tady zmínil, tak autorské právo je silně harmonizované na úrovni Evropské unie, to znamená, že máme opravdu řadu směrnic, které pak jsou implementovány do českého autorského zákona, což je případ, teďka vlastně to bylo velice aktuální poslední 3 roky a u nás to bude aktuální ještě minimálně další rok, je ta slavná směrnice o autorském právu na jednotném digitálním trhu, kde jedním z těch nebo nejen v této směrnici, v těch předcházích se začíná pracovat s tím pojmem, s tím odstraněním té teritoriality autorského práva. A takhle normálním lidem říct, čemu říkáme teritorialita, já to vím, my to víme všichni. Jo, jasně, tak v zásadě velice, velice jednoduše je to tak, že získáte licenci pro tu danou zemi, takže získáte licenci pro Českou republiku, pak musíte jít na Slovensku, získat jít tam, pak musíte jít do Německa. A to je divný, protože jsme v Evropské unii, máme otevřený. Tak bylo by to krásný, kdybychom mohli vlastně... přesně využívat ty výhody volného trhu. Už se ty první návrhy objevují, teď se to týká jakoby vlastně takzvaných doplňkových služeb u televizního vysílání, nebo tady zabíhá do detailu, nicméně už se s tou teritorialitou začíná pracovat a já osobně si myslím, že to jako je cesta nevyhnutelná, nicméně ve velkém časovém horizontu. Pokud se podíváme, jak dlouho trvalo přijmout tu poslední směrnici, což byly naprosto jako... až extrémně vyhrocené diskuze, Evropský parlament to schvaloval na 2x, trvalo to velice dlouho, u nás se to bude teďka ještě velice dlouho implementovat, už teď máme zpoždění, takže nedokážu si představit, že by se nějaká zásadní, zase tady můžu říct reforma autorského práva na poli Evropské unie otevřela v nejbližších 5 letech, bavme se v horizontu, jako 10 let budeme se bavit o nějakém novém dalším nastavení, které bude nějak reagovat, protože těch zájmů je tam takové množství a každý chce právě přesně, aby on byl tam ten nejsilnější, ať už to jsou autoři, producenti, vysílatele, internetoví poskytovatel internetových služeb a tak dále. Takže ta cesta tady je, jde se po ní, ale velmi pomalu. K tomu chtěla, že je to strašně zvláštní, rajčata jezdí, mrkev jezdí, nábytek jezdí a vlastně nemůžete si teoreticky jako pustit film v jiný zemi, než kam správně patří. Jo? A nemohu se teda zbavit dojmu, že tato nedohoda, že zároveň strašnou spoustu lidí krmí prostě v té Evropské unii, mnoho advokátů, mnoho organizací a tak dál. A jestli by třeba nebylo dobře, nebo jste neuvažovali zaměřit se právě i tímto směrem na to, aby ty věci se vyřešily dříve. No tak o tom je celá ta debata, že jo, vlastně o celé té evoluci, nikoli v revoluci v tom copyrightu a autorském zákoně, celé to je o tom, že by se to mělo dostat do 21. století. Zatímco máme Schengen, přejíždíme hranice, zatímco máme naprosto volný trh v rámci celé Evropy, tak pořád máme tu teritorialitu autorského práva. A aby to nám ten Schengen nezavřeli dřív, než to s tím právem tady vyřešíme. No, tak to je potom už jiná debata na jiné místa. A máte samozřejmě pravdu, že se teď ozývají hlasy, že Evropská unie je zase moc, že šla moc daleko. My si to prostě nemyslíme, my si myslíme, že naše místo je v Evropě a že ten... že volný trh, Schengen a všechny ty vymoženosti poválečné Evropy jsou dobře a že by tímto směrem mělo jít samozřejmě i autorské právo a zbavit se některých těch věcí, o kterých jste hovořila. Já jsem tady u konce s dechem a s otázkami, takže jestli má někdo další otázky, prohlášení a podobně, tak jsou vítány. Pánové a dáma vám jistě rádi odpovědí. Dobrý den, Filip Novák. Já bych se chtěl zeptat hlavně na DJing,
Protože tuhle otázku jsem nikdy neslyšel zodpovězenou a v současnosti, co vím, je odměna za DJ set třeba 1000 až 5000 korun na českém trhu za hodinu hraní. Pokud si pozvu zahraničního interpreta, tak to může být klidně i 10 000 euro. A vlastně tenhle zisk pochází z autorských děl, který jakoby jsou chráněný úplně stejným způsobem, jestli jsem to pochopil správně, jako když v kavárně si přesně zapnu rádio. A ty poplatky jsou z toho asi jako stejně odváděný. A tenhle ten zisk ty lidi jako generujou vlastně, aniž by měli jakoukoliv licenci k tomu spoplatnění tohohle z toho díla, protože tu písničku si zakoupej stejně jako všichni my ostatní, když ji posloucháme třeba přes Spotify nebo přes Amazon. A jestli k tomu teda někdo má nějakou informaci k tomuhle, protože je to i docela dost peněz jakoby a tak. Já jenom můžu ještě se doptat, jestli jsem to správně pochopil. Pochopil jsem to tak, že se bavíte o tom, že ty DJové jaksi parazitují na těch původních autorech, anebo naopak, že jo. Takže jenom abych si to, jsem taky teda trošku ztracen, jestli už jsem jako unavený trošku. Jde vám o to, že DJ používá díla cizích autorů, za který neplatí. Jo, tak na to je jako, se bavíme zase o tom, o čem jsme se tady bavili moc krát. To samozřejmě má jasné řešení. Nedávno to i posuzoval Soudní dvůr Evropské unie, který právě přesně se dotýkalo DJingu a samplingu, kdy se řešilo, jak, jestli to krátké, asi tam bylo, nevím kolik, 12 vteřin toho díla v tom daném setu, jestli je to teda užití a jestli je to potřeba vybírat licenční odměnu a získávat licenci. Bylo rozhodnuto, že ano, že i to je užití a že i za to tomu autorovi původnímu náleží autorská odměna. Takže jsme u toho, že to legislativní řešení tady je. Bavíme se opět o tom, o vymahatelnosti toho autorského práva a nějakém zvýšení povědomí. Takže právo na to odpověď má. Jak je to v praxi, samozřejmě je otázka druhá. Ještě někdo? Já bych nadnesl otázku, která je trošku širší. My jsme no, tady... to bychom právě neradně, my bychom rádi už prostě za 5 minut to uzavřeli, děkujeme no, vám. No, to je výborný, ano, děkuji, že jste mi dali prostor. Tady jde o to třeba o těch příspěvkových organizacích a o divadlech, jo? Že ten soubor se buduje nějakou dobu. Jo? Jsou tam nějaký režiséři, nějací ředitelé, jo, který vytvářejí nějaké postavení ty instituce ve společnosti. Jo? A pak přijde zřizovatel a toho ředitele nebo toho režiséra vyhodí. Jo? Rychlá otázka. Na tomhle máme shodu úplnou. Řešením je veřejná instituce v kultuře, to znamená, ředitel má okolo sebe správní radu, která ho jednak vybírá a vytváří mu jakýsi ochranný krunýř a potom on je vlastně jmenován, je tam i shoda na 6 let, což je takové období, které se nám zdá, že za 6 let už ten, řekněme, umělecký šéf anebo ředitel toho divadla umí něco, jak si vytvořit, dostatečně srozumitelného a chrání ho to před zvůlí, ať už celostátních politiků anebo krajských politiků a někdy i komunálních politiků. Veřejná instituce v kultuře je taky zajímavá pro financování zahraničních umělců, kteří hostují v českých souborech, aby nemuseli hrát za tabulkové platy, protože sem německého nebo dánského tanečníka za český tabulkový plat nedostanete. Na druhou stranu Unie orchestrálních hráčů se samozřejmě tomhle tomu docela výrazně brání, protože zase ty příspěvkové organizace chrání některé její zájmy, čili je to vlastně takový jako, asi to není recept úplně pro každého, ale pro řadu uměleckých institucí, typicky velká krajská a národní divadla určitě ano, třeba paměťové instituce o to moc nestojí, o tohle instituci, respektive o veřejnou instituci v kultuře. Ale ten recept máme a je to jeden z klíčových bodů našeho společného programu. Děkuju vám. Toto byla debata o autorském právu a jestli pánové ještě mají tady, chtějí něco říct si na závěr, já bych jenom poprosila o jednu věc. Já jsem prostě z prostředí různých kulturních profesí, uvědomuji se, že lidi, kteří se třeba na nás dívají nebo dívat budou, jsou často hlavně jiné generace než já, mají jiné zájmy a bylo by strašně prima, kdybyste nám napsali, jak byste si podobné debaty
představovali v budoucnosti, protože cílem by bylo propojit právě kulturní veřejnost, spisovatele, tanečníky, filmaře, kohokoliv s vámi a mezi sebou a zároveň z politiky. Takže máte něco, Ondřej a pane Lacino, nakonec? Já už bych chtěl jenom říct, že vlastně k tomu autorskému zákonu už jsme vlastně řekli. Chtěl bych poděkovat vám, že jste nám iniciovala tyto debaty. My bychom velmi rádi, my jsme to úmyslně říkali, že nejsou to předvolební debaty. My bychom v tomhle dialogu rádi pokračovali i po volbách, dalších volbách a dalších volbách, protože ten kontinuální dialog, jak se vyvíjí ten svět, tak se musí vyvíjet i ten dialog, takže prostě musí nastat a byl bych rád, kdybychom s tou udělali tradici, nevím, půlroční, čtvrtletou, kdybychom se potkávali a ten dialog dále vedli. Takže vám díky, paní Terezo, a moc krát děkujeme za to, že jste nás k tomu dokopala také. Snad nás bude více. Pane Lacino, máte pár slov? Já vám děkuju za pozvání.